V sobotnejších televíznych novinách sme vysielali reportáž od nášho zvláštneho štábu, ktorý si všímal nedostatky trápiace československých turistov na ich dovolenkovej ceste do Bulharska. Sťažnosti cestujúcich sa dotýkali okrem iného aj čistoty a poriadku vo vlaku. Pracovníci ČSD sa dnes ku kritike vyjadrili takto. V žiadnom prípade nechceme omlouvať nedostatky, ktoré v predmietnom vlaku zjištěny byly. Kritiku přijímáme samozřejmě. Z každého podnětu a z každé takovéto kritické situace vyvozujeme závěry. Opatření v tom daném konkrétním případě budou provedena v současné době, se řeší i protokolárně. Chci však říci, že letní turistická sezóna pro nás znamená velké zatížení. Zatížení spočívající v tom, že v podstatě nasazujeme veškerý vozový park, který máme k dispozici. Jen od roku 1980 do loňského roku, tedy 88, jsme zvýšili nabídku v kapacitách lůžkových a lehátkových vozech při stávajícím vozovým parku, který máme, o 500 tisíc, tedy o 1/3 navíc. V reportáži si lidé taky stěžovali, že není možné si opatřit místenky, zpáteční místenky z Bulharska. Jak je to? V daném případě si myslím, že je informace mylná, anebo může jít pohodlnost někoho, kdo měl danou objednávku zabezpečit. ČEDOK je informován, včetně našich pobočných místenkových kanceláří, že lze zabezpečit prostřednictvím ústřední místenkové kanceláře v Praze místenky i zpátky podle kapacit, které jsou nám nabízeny a které máme k dispozici. To si tedy musí vyříkat v ČEDOKu, ale pojďme dál, co k té čekací době na hraničních přechodech. Dá se zkrátit? U nás v Československu v současné době jsme přijali u československých státních drah ve spolupráci s ústřední celní správou a hlavní správou ostrahy státních hranic opatření v tom smyslu, abychom u vybrané sítě rychlíku krátili čekací doby na 15, maximálně 20 minut. Technologicky to možné je. Chceme samozřejmě i příslušným orgánům, tedy ústřední celní správě a hlavní správě ostrahy státních hranic, podmínky vytvořit tak, aby to dokázali i za tuto dobu.